Nazdar lidi, jsou tady další komiksový bubliny, já jsem Lenny a dneska si uděláme výlet do Francie a podíváme se na Dlouhý zítřek a další příběhy, album, kterým nám krváci konečně pořádně představují Moebia, tuto velikou legendu nejen francouzského, ale světového komiksu. Moebius, že jo, už odmala strašně rád kreslil, začínal v takových těch francouzských časopisech jako pilot a brzo mu to přišlo příliš konzervativní, brzo mu došlo, že jako se nechce svazovat jako tou cenzurou a těma mantinelama, tak si s kamarády založil vlastní časák Metal Ireland a tam právě vznikaly ty nejslavnější příběhy jeho jako Harzach, tak kde jako zkoumal mentální vědomí člověka, byly takový tohoto houbičkový příběhy, snový světy, halucinace a bylo to v té době něco naprosto novýho, něco naprosto unikátního a Moebius právě stále víc a víc experimentoval s tou komiksovou formou, střídal kresební styly, střídal žánry, občas si dělal legraci sám ze sebe a prostě furt tak si s tím jako hrál a zkoušel, co ten komiks vlastně snese a co si s ním může dovolit. Od Moebia už tady, že jo, několik věcí vyšlo, krváci nám tu vydali Inkal, který dělal s Chodorovským, ten je takový jeho nejzásadnější, potom právě toho Harzacha, což přesně byly tady ty komiksy, že jo, kde Fantasmagorie Chodorovskýho, že jo, houbičkový světy, mimozemšťani, Argo tady vydalo Andělský drápky, což jsou taky jakoby erotický kresby, kde dochází k určitým halucinacím a tak. A potom tady, že jo, a potom byl velký skok a od Arga tady vyšla Šílená, která představila Moebia v úplně jiné poloze, v kresbě, jaké jsme ho dosud neznali, pokud se o jeho tvorbu teda nezajímáte blíž, která byla spíš jakoby na úrovni karikatury, kdy si spíš tak jako dělal ze všeho legraci a kreslil takový jakoby groteskní příběh. Takže Moebius má opravdu spoustu kresebních rovin a Dlouhý zítřek vám je všechny ukáže. Jako, to je strašně super, že v tomhle tom jsou sebraný 4 komiksový alba a každý je tak trošku o něčem jiným. Otvírá to Dlouhý zítřek, který mi přišel ze všech 4 nejlepší, což jsou scifárny. Jako Moebius byl velký fanoušek scify a tenhle ten žánr dělal nejraději. Třeba hnedka ten první příběh Dlouhý zítřek je naprosto geniální. Tady si Moebius tak trošku jako utahuje z těch starých noirovek a detektivek s Bogartem, kdy jakoby přichází tady s takovou tou klasickou zápletkou, kdy máme soukromého detektiva, který jde ke klientce, dostane nějaký případ, další den je klientka jako nalezená mrtvá, on se dostává do problému, tak akorát celý tady tohleto bere a balí to do sci-fi kulis plných mimozemšťanů a robotických policajtů a je legrace sledovat, jak s tím pracuje. A máme tady v tom prvním albu vlastně všechno, je tady ty houbičkový příběh, kdy se jako hlavní postava propadá do nějakých jako halucinogenních stavů. Máme tady politický příběhy o boji za svobodu. Máme tady jako všechno. A je strašně fajn, že ve všech těch albech je hromada kratoučkých příběhů, vždycky jako většinou na pár stránek. A Moebius jako je skvělý vypravěč a vždycky vás dokáže jako tím příběhem zaujmout. Vždycky je jinak kreslený, vypráví jinou věc. Jo. Někdy to je čirý dobrodružní Bčko, někdy to je parodie, někdy to je politická věc. Takže furt tak jako střídá styly, furt tak jako střídá žánry a díky tomu vy pořád jako chcete číst a sledovat, co bude dál. To první album je teda Čirá scifárna, potom třetí album je taky spíš sci-fi, čtvrtý si hraje spíš na pomezí fantasy a snové hříše, tady máme příběhy o rytířích, o třeba poutnících z nějakých jakoby zapadlých jako kmenů, kteří se rozhodnou vypravit do civilizace. Máme tady naprosto výtečný příběh, který bojuje proti rasismu, ten je aktuální i dneska a ten strašně krásně jako ukazuje, co může udělat aktivní občan, ten je výtečný. A tak trošku bukem stojí druhý album jménem Majerovy prázdniny, kde jsou sebraný komiksy, kdy jakoby Moebius jakoby už měl všeho dost a dělal si ze všeho legraci. Takže tady máme komiks, který paroduje takový ty nekonečný komiksy na pokračování, které vycházely v různých časopisech. Máme tady komiks, který paroduje detektivku, máme tady komiks, kde Moebius kreslí sám sebe, jak dává interview nějakému novináři. A tohle je takový jako album, které se nebere vůbec vážně. A ten Moebius je tam zase vidět úplně jinak, který prostě paroduje všechno, co tehdejší komiksy jako dělali a i společenskou situaci, kdy třeba jako tam máme příběh o dvou lovcích, který loví Francouze, které je zrovna na dovolené a všechno si tam fotí. Jo, takže
Dlouhý zítřek je jako fakt strašně fascinující sborník, který vám tady toho scénaristu, kreslíře, vizionáře ukáže v mnoha různých polohách a v mnoha různých kresebních stylech. Že pro Mébia je naprosto typický takový ten výtvarný styl, který jsme mohli vidět Harzachovi v Inkalu, kdy má hrozně detailní kresbu, všechno prokresluje, používá techniku šrafování, takže místo toho, aby dělal dlouhý čáry, tak hodně buď tečkuje nebo dělá takový kratoučký čáry, tím vytváří takový snový svět, hodně používá třeba žlutou barvu. A tenhle ten styl jde vidět právě hodně v tom prvním albu, ten mě k němu sedí nejvíc, takže to první album jsem si nejvíc užil. Vy taky tam můžete vidět rozdíly třeba mezi jedním albem, nebo mezi tím dlouhým zítřkem, který je právě takový hodně detailní, prokreslený, a potom jiným příběhem, který zas má třeba větší důraz na postavy a blíží se víc k realističnosti. A pak můžete na těch jiných příbězích zase vidět, že se posune někam blíž, někam úplně jinam, že, jo? Že najednou to kreslí jako karikaturu a vůbec v něm nevidíte ten typický rukopis, nebo má jiný styl příběh, s kterým se ale tak jako nehraje, zaměřuje se tam na něco jiného. A rázem, když tam máte v pozadí město, tak je tak jako ledabyle načrtnutý a rozhodně není tak prokreslený jako to v tom prvním příběhu. Jo, není to proto, že on by byl línej, je to záměrně, on prostě neustále experimentuje s tím komiksem, zkouší různé věci, těch kresebních stylů tady vystřídal hromadu. Takže pokud vás Mebius zajímá, pokud vás třeba bavil Inkal, máte rádi tady toho kreslíře, tak tohle si rozhodně pořiďte, protože uvidíte, jak on experimentuje se stylem a vlastně úplně ze vším. Takže album na poznání Mébia je to naprosto excelentní. Já jsem od něho vlastně moc nic nečekal, říkal jsem si, OK, Mébiovi povídky, to zas bude houbičkárna, protože já patřím k těm, který třeba Harzach se jako strašně nebavil, nepochopil jsem to, nemám rád tady ty tripový komiksy, ale tohle mě bavilo náramně, bavilo mě prostě sledovat to, jak je v každém komiksu někde úplně jinde. Samozřejmě, když je tady hromada krátkých příběhů, tak má to tu nevýhodu, že některý mám úplně nesednou, u některých si prostě budete klepat na hlavu, říkat si, co to má sakra být. Ale vzhledem k tomu, že jsou krátký, tak to vůbec nevadí, prostě přeskočíte pár stran, ale pak přijde další, který vás zaujme. Jo, je to fakt jako strašně pestrá knížka a myslím si, že každý si tady něco najde. Takže Mébius, dlouhý zítřek, fakt jako veliký palec nahoru, tohle vám určitě doporučím. Myslím si, že pokud byste měli sáhnout po jedné knížce od Mébia, tak to bude tato. Právě proto, že vám to důsledně představí tady toho autora v mnoha různých polohách. Jo, nejsou to ty jeho nejslavnější věci. Nejsou to ty jeho úplně extrémně houbičkový vztahy, to musíte jako jít do Harzacha a do ostatních, ale jako prostě profil toho autora je tečná. To je z dnešních komiksových bublin všechno. Díky, že jste se dívali, budu se těšit zase příště, dejte lajky, odběry, blablabla a komiksu zdar.